Cornflakey. Oni jsou dobrý, když třeba je vemeš a dáš je na řízky, jako místo strouhání. Jo. Ano, to je úžasný. Ano. To nevíš. Nevíš, jako... Vůbec nevíš. Vy jste úplný barbaři. Ty nevíš, někdy řekni mám... Ale říct jako cornflake na řízky, tak jako ve středověkým světě by vás instantně popravili jako čaroděje. Prostě. Ne, Richarde, ty nevíš, oni ve středověku neměli ani cornflaky. Jako kdyby si řekl, že prostě vezmeš kukuřici a dáš to na maso, tak je to prostě stupný. Ne, fakt, někdy to musíš vyzkoušet. Někdy řekni mamce, ať uděláte prostě... Já nechci, oni mě vyhodí z domu. Nějaký pořádně chili řízky. Chili řízky. Chili? Chili řízky? No, ať tam je pořádně té... Vy si děláte chili řízky? No, jako ne jako chili, ale jasně jako ostrou tou... Česnekem. Čímkoliv. Čínskou pálivou omáčku na řízky? Ne, to ne. Ale nebo třeba i s jiným masem, s jakýmkoliv jiným masem, když to chceš udělat třeba jako stripsy. Tak no, fakt jako... No, stripsy jsou tady s tím, že jo? Třeba vzít to maso, naházet tam fakt jako dost třeba sojovky, nějaké číny, nějaké třeba grilovací koření a pak to nové fakt dát do těch cornflakeů, to jsou fakt dobrý. A to je podle mě tak jako nejlepší, s těma cornflakama můžeš dělat. Tak,